napsat. Jo?
ten přechod toho jednoho podnebního pásma v druhé, to je když dáš čáru pravítkem, že? Prostě vyjedeš z úplně brutálního lesa a hor a přijdeš do takového úplně středomořské krajiny. Ale drsný tady ty chorvatský. No, ale tak vás zdravím z Třikvenice. To je moře, městečko. No, tak jsme se původně chtěli do Záhřebu nejdřív, ale strašně pršelo, tak jsme se na to vybudli a jeli jsme zrovna semka. Protože jsme si říkali, že tady možná pršet nebude, ale takže teda nepršil. Ukázat ten komplet.
Napíšu tak, jako co? Filmuj tam, ne? Tak jsem si nevím proč vzpomněl, jak ten doktor Bill Warren, nějaký americký dědek, co se zabírá politickým islámem, tak vykládal, jak to ti staří Římani, jak to měli vyřešený s cestama, jo? Že oni vybudovali nějakou cestu a kolem vysázeli olivovníky. A ty olivovníky zajišťovali prostě stín pocestným na té cestě. A když člověk byl římský občan, tak si mohl pronajmout kus té cesty s olivovníkama a vlastně měl to pronajatý za to, že udržoval tu cestu v pořádku, že opravoval a prostě aby byla čistá a tak dál. A potom mohl si sklidit ty olivy a mohl je prodat a mohl na nich vydělat. Jo. A takhle oni vlastně to měli vyřešený, že měli udržované cesty a vlastně bez jakýchkoliv dalších nákladů. Prostě lidi se starali o cestu, pak se sklidili olivovníky a tak dále. A prostě takhle to měli udělaný chytře. A potom samozřejmě teda přišli muslimové tam do těch oblastí té severní Afriky, co je dneska nevím, Libie a tak dále, tady ty státy. Co dřív bylo jakoby sýpka římské říše, tam to bylo všechno úrodný. Tam všude byly zavlažovací kanály a úrodná půda a vlastně tady pěstovalo se tam obilí a to obilí, tím obilím se zásobovala celá římská říše. No a přišli muslimové se svýma kozama a každá ta muslimská rodina měla zhruba 50 koz plus minus. No a kozy se pásly všude, že jo? Spásly olivovníky a spásly obilí a všechno podupaly a lidi, kteří se starali o zavlažování, tak nechtěli konvertovat k islámu, tak je muslimové vyvraždili a prostě z těch úrodných oblastí se stala pustina a poušť a cesty zanikly a hotovo, no. Takže dneska to vypadá, jak to vypadá. Jenom tak jsem si vzpomněl, no. No Leonidas, co se stalo s Řeckem, že?
čelí té brány. Ten okřídlený lev, to je vlastně znak Benátek, že? Protože tady to patřilo Benátkám od nějakého roku, tuším 1539, ale to si nesu, jestli si říkám pravdu. No ale brána tady zůstala z té doby, no. Takže to je taková zajímavost.
Thank you.